Teď se podíváme na další pokračování dnešního mítinku. Byl to dostih, který byl honorován částkou 100 000 korun a bylo to pokračování zajímavé tradice, kterou před 4 roky založil Vojtěch Martin. 4. ročník ceny Bělošů měl tedy své pokračování, dostih na 1600 metrů. A byla tady zajímavá účast 8 tříletých a starších koní bílé barvy. Byl to tedy dostih pro Bělouše, bílé valachy a bělky. A jedničku nosil Bailando ze stáje Luka Mandak s žokejem Radkem Koplíkem. Podle sázkových tendencí největší favorit 2:1. Dvojka Moonglass, tříletý hřebec s Ingrid Koplíkovou. Moonglass letos vyhrál 2 dostihy. Jeden v polovině června, druhý v polovině září. Trojka Nezbeda, navrátilec po zranění. Naposledy jsme ho viděli tady v Praze 9. května. Na Moravě ho připravuje nově David Půlka a v sedle byl žokej Zatloukal. 4. Paldox, 8letý valach, který toho naběhal ve své kariéře hodně moc a také toho hodně dokázal, ovšem teď už má svůj věk a tolik se mu nedaří. Žokej Jiří Chaloupka, 5. Lucianus a Tomáš Lukášek, 6. Demon King, 3letý valach trenéra Michala Liska s Petrem Foretem, 7. Klisna Just Field, ze stáje Hřebčín Křenek s Ondřejem Velkem a 8. Escape to Heaven v sedle Jockey Šafář. Svým způsobem to byl poměrně vyrovnaný dostih. Nakonec se přeskupili i sázkové kurzy Bailando 2,35, Moonglass 2,5 a Nezbeda 4:1, takže se to malinko semklo a ta čísla se přiblížila k sobě. Escape to Heaven 8, Just Field 10, Demon King také 10 a Paldox s Lucianem 12:1. Cena Bělošů se běhá na mílovou vzdálenost, ale není pravidlem, že by se jí zúčastňovali jen středotraťaři. Občas to vyzkoušejí i sprinteři a nebo vytrvalci. To proto, že je to dostih trochu specifický. Je tady potřeba splnit v podstatě jediné pravidlo, aby kůň byl bílé barvy, i když to možná z tohoto záběru tak nevypadá. I Just Field, i Lucianus a také Demon King, který teď jde na první místo, je bělouš. Stačí malé znaky, malé stopy bílé barvy a kůň je charakterizován jako bílý, i když takhle na první pohled to vypadá, že na vedoucích dvou pozicích nejsou koně bílé barvy. Tak věřte, je tomu tak. Demon King a za ním Lucianus a pořádně to odpíchli. Tohle je souboj o třetí místo mezi Paldoxem a Klisnou Just Field. Paldox je blíže k nám, v sedle má Jiřího Chaloupku. Paldox je francouzským rodákem a připravuje ho Václav Chaloupka v Tochovicích. Náskok Demon Kinga velmi výrazný v lahovické zatáčce. Koně točili do cílové rovinky. Lucianus druhý, Paldox třetí, Just Field čtvrtá, Nezbeda pátý a favorit Bailando na 6. místě. Bailando letos vyhrál v kukli dostih na 1800 metrů, ale náskok tříletého Demon Kinga byl stále slušný. Teď k němu přišel Lucianus a zvenčí se blížila i další tříletá účastnice Just Field. Klisna, kterou připravuje na Pardubicku Jiří Janda. No a Just Field pod překážkovým jezdcem Ondřejem Velkem, nebo řekněme pod jezdeckým obojživelníkem, protože Velek jezdí jak roviny, tak překážky, šla kupředu. Mezitím odpadl Demon King a Lucianus byl soupeřem Just Field, největší outsider. Přesto podlehl Klisně a Just Field jako jediná Klisna v poli ovládla 4. ročník ceny Bělošů o 100 000 korun. Znovu tedy vítězství tříletého ročníku nad tím starším, jako už několikrát, jako už mnohokrát v této sezóně. Už jsme to říkali v minulých přímých přenosech, když se podíváme na jedničková zápolení sprinterů, mílařů či vytrvalců, většinou dojdeme ke stejnému konci. Tříletí měli letos jednoznačně navrch. A potvrzuje se to i v ceně Bělošů, i když to není zas tak srovnatelný komparační test. Je to dvojkový dostih, navíc handicap. Přesto Just Field jako tříletá zástupkyně porazila starší ročníky. Letos začínala s dostihovou kariérou jako dvouletá, vůbec neběhala, byl to teprve 5. životní start a 2. vítězství. To první získala pod žokejem Janáčkem v Lise nad Labem na začátku tohoto měsíce. V sedle byl Ondřej Velek, možná jedno z nejcennějších vítězství pro Velka v jeho krátké kariéře. Dvojkový dostih. Lucianus druhý v kurzu 12:1, konec konců i kurz Just Field byl velmi slušný, 10:1. No a třetí první favorit, Bailando s Koplíkem. V ceně Bělošů se často schází různorodá společnost. Dnes nejlepší Klisna, tříletý kůň opět Just Field. Překvapení.